Zdárec lidi, moje jméno je Jinjin a vítám vás tady z toho videa. Jak jste si jistě všimli, stihli všimnout kurva, tak momentálně jsme na jiném serveru, je to Thunderhorn, tam jsem přešel za kamarádama, protože jsem tady kdysi hrál Alianci a oni tady hrajou taky, tak jsem si říkal, když bychom náhodou chtěli to Demon Huntera, že jo, tak to bude lepší jak len v partě. Protože furt se nikdo nepřipojoval a tohle hrál jsem tam sám na tom Draktulu, což mě nebavilo a navíc tady jsou Angličani, což je lepší. Nebo já nevím, nějaký Kromaňonci, rozhodně to nejsou Češi, Slováci. Tak, já jsem si tady mezi tím expil, tady do Variora jsem si dodělával, nicméně to už asi nestihnu, protože přátelé, dámy a pánové, před pár hodinama uvolnili Demon Huntera, což znamená, že se jdeme zahrát. Já si tady smáznu Legata, protože se mi nechce vymýšlet úplně nick. Takže založíme druida, založíme tady Demon Huntera, Night Elfa, ale chlapa, bude to Legat. Tak se na to jdeme podívat a projdeme celou tu začáteční lokaci, bohužel dozvěděl jsem se, že dostaneme nějaký 98. level a doděláme jenom ty dva levely, takže to asi nebude na nějak extra dlouho, ta základní lokačka pro ty Demon Huntery, ale tak nevadí, hele, odjedem si tu linku a uvidíme, co tam na nás čeká, co nás tam čeká a nemine takhle. Sorry za hlas, mám momentálně úplně nejbrutálnější mužskou rýmu, takže docela trpím. Podíváme se, jak já bych ho chtěl, spíš takhle, asi by se mi líbil spíš takhle takový jako šupinatější, než úplně obyčejný nějaký. Takhle vypadá spíš jak prostě člověk, to nějaký blbej. A nebo klasickou fialovou, to jo. A ta šupinatější je lepší, že? Taková, tyjo, temná, tyjo. Se mi líbí víc takhle, ho necháme. Máme tam nějaký face, tyjo, počkej, tak dáme tady nějaký oči, vole. Byly tam blindfolds. O, takhle, že by mu to všechno svítilo. Hezký, hezký. Tohle měl myslím Illidanoš, ne, tyjo? Ne, Illidan, ten měl vlastně takhle, že jo, ten byl zakrytej. Jo. Nicméně úplně by byla škoda, my jsme schopni si to udělat, kdybych si chtěl zakryt, tak jsem schopný si to udělat itemem. Takže je škoda, aby jsme normálně nemohli mít možnost, aby mu svítili očka. Takže to necháme nezakrytý. Ty piče, takový ksichtík. Co uděláme z něj někoho pěkně? Proč se všichni takhle zmračej, to nemůžu být hezký. Jsou čuráci ošklivý, tyjo. Necháme tak, ne. Tady ty dva se tváří tak nějak normálně, že tady už se... A je už nasranej, že jo, má to v obočí až do rohu, ty vole, taky hustý. A tady se mi líbí ty rohy na čele, trošku, nebo výstupky. A necháme mu jizvu. Hairstyle, tak se ukaž. Bude nějaká klasička, že asi. Jo. To není zlej. Ale líp se mi, víc by se mi asi líbilo, kdyby to měl trochu rozpuštěný, anebo takovýhle. Takhle, ty vole, necháme mu vohon, co? Vohon mu necháme, bude dobrý. Hair color, vole, co můžeme mít? A fialový, vole, to je výborný. Bílý by se mi líbil, no, jenomže to není, to je tady zase. Tyhle cty, to já mu nechám, se podívám, co bych vůbec chtěl na ten ksicht, aby tady měl. Aha, no tak to jste se nepředali, borcí, tak tomu necháme bez, teda jako. Necháme jakhle bez. A zelený je. Takže brčálníkový, bílý, modrý nebo fialový vlasy necháme, tmavý asi. Taková klasika, to když tak předělám. Tak a tetováníčko. Úplně bez. A nějaký druhy. Tady to bude asi hodně, si myslím, oblíbený, to je takový. Docela jsem to i vydal. Ono teda všechny budou celkem jako že běžný, ale taky jich tolik není, no. Tetování bych rád. To je pěkný. Tohle je takový v pohodě, takový prostě jenom liney, žádný kliky, háky, skurvený, tyjo. Tohle se mi docela líbí. A barva může být, ty píčo, barvu můžeme změnit, jo. To nebo že bychom to nechali jenom takhle, jako jizvy. On úplně svítí. O červený, ty jsou dobrý, to je červený se mi líbí, nicméně on bude celý situovaný do zelený, takže ta červená tam úplně nejde. Necháme to tmavý. Dáme horn style, bez rohů, vole. No tak to je taky pěkný, to je na hovno, že jo. Nemusí mít rohy. Beraní rohy? Ty je takový chudinkovský růžky. Lol. A tyhle jsou zase ty bych mu nežral, ty vypadají úplně nedémonsky, to je jak nějaký kozel, ty vole. Divnej.
Takhle vypadají pěkně rohy, že jo? To jsou normální rohy, prostě jako braní. Co tohle, to je strašný. To vypadá úplně jak ze dřeva. Líbí se mi tady ty, ale zase když jdou dopředu, tak jsou lepší, no. Tady ty úplně brutální velký jsou taky v pohodě, jenom mi úplně nesedí, jak mu jdou z té hlavy. To vypadá divně, jsou na ně hrozně veliký. Takže jak možná nějaký takovýhle, anebo... Uděláme z něj kozla, to bude dobrý. Tak, dobrý. Legat. Finish. Dobrý, jak máme legata z finishovanýho, jdeme se podívat na addony. Bugnon, Bugbrother, vole, to nechám. Atlas loot taky nechám. Omni CC, postal nechám, recount, tell me when. Z-Perl, já jsem to docela pročistil, že teďka už nepoužívám tolik addonů teda. Options, tady party, bla bla bla. DBM samozřejmě, kdybychom náhodou někdy pokračovali. Klikej, vole, do piči. Nesnáším tady to, tyve, proč ten addon se nemůže zapnout najednou, tyjo. To nedává vůbec smysl. Dobrý, jdeme na to. Outland, roky nazpátek. Wow, hezky pěkně vypadá. Proč se seká? Venture to Mardoom and retrieve the Sargerite Keystone. Now go, but remember, should you fail, all worlds will burn. Možná se to říká z toho důvodu, že jestli je to někde poblíž toho, té lokace, že jak jsou ty intra to, tak se obávám, že tam bude teďka strašně moc lidí. Tak, trošku to tady doupravím. Aha, tohle si to zahodíme. Tohle si necháme tady takhle, pěkně. Tam si potom budu dávat buffíky. Buffíky buff. Tell me when tady. Jo, momentík. Vteřinku, vypnu, zapnu. Dobrý, jsme zpátky. Já jsem si musel akorát nastavit ještě nějaký keybindingsy tady, protože to vypadá, že to máme úplně na startu. Takže jsem si to tady trošku pošteloval. Ještě jsem se mohl vysmrkat pěkně a podíváme se tady, co tady máme. Illidari Warglaive, tady koukám, hezky. Sed nám dává attack power 500, jo, když dám o 500 víc attack poweru, když fightíme démony, no to je krásný. To je moc hezký. No a nebudeme to nějak dál sledovat nebo tady študovat, prostě půjdem. Máme tady klasické ability, jo, to si taky projdem. Co vlastně jako ty Demon Huntři máme, hrajeme Havoka, což je podle mě tank, nebo... Ne, Havok je damage, vlastně Havok je damage, Vengeance je tank. A jestli se napletu, no uvidíme, když tak mi to napište, ale myslím si, že Havok je DPSko. Má tady jenom dva speci, DPSko a tank, nicméně asi by Demon Hunter úplně healovat nemohl, takže to dává smysl. Máme tady Chaos Strike, začneme teda Demon's Bite'em, který je, to je normální útok, generuje Fury, to je další věc, máme Fury, nemáme žádnou manu nebo něco takového, energii, máme prostě hněv jako várové. Takže tady to dává klasicky instant damage a vygeneruje to od 20 do 30 Fury. Tady za 40 Fury můžeme dát nějaký klasicky taky další damážník. Fel Rush, to vám tady ukážete, to je tohle, vyskočíme. A můžeme
Můžeme pěkně se chargenout. Ještě bychom měli mít výhodu. Jo, můžeme lítat. Nebo aspoň slidovat všichni Demon Huntři, když se to Aglens... Jednou vyskočím po druhý a když to zmáčku po třetí, tak můžu Aglens letět. Což je úplně super, to se mi líbí, to je tady glide. Aha, ne, tak glide není. Jo, je to tak. Akorát, že se to samo nastavuje takhle s tím mezerníkem. No, tak dobrý. Spectral Sight, můžeme vidět nepřátelé a poklady přes psychické bariéry. To je stejně tak neviditelný. Wow. Co rovnou podíváme? Jo, tady něco vidím. Tak tady je nějaký čuráček, ty je schovaný zatím. Když se podíváte, já ho vidím i přes šutrák v podstatě takhle. To je dobrý, to by se mohlo hodit, tyhle to vidím úplně do PvPčka, tyhle, to je mazec. Jo a... Jasně. A máme dvojitý jump, což normálně, že jo. Což normálně nemá žádná jiná klasa, což je úplně super, to se mi líbí. Pasivně větší chaos damage a movement speed o 15%, tak to je pěkný. Tady normálka, zabíjení nepřátel, který ti dají. A tak ne, tak to je něco jiného. Já myslel, že to na tu, že to je na ty XP. A to je něco jiného, nějaký soul fragmenty. Cože? Když zabijeme nepřítele, vypadne z něj fragment duše, který nás healne za 25% našich maximálních životů. A jakmile to vypadne z démona, tak na 15 vteřin o 20% větší damage, no tak to je hezký. Tak jdeme na to. Tady si hodím někam, tyjo. Popr, tady třeba Shadowmelt, ten úplně nepotřebuju. Ahoj, pane Blatelfe, vole. Hele lidi, tyjo, já to asi úplně nebudu číst. Není mi fakt moc dobře. Takže já si to přečtu a když tak... si o to můžeme popovídat. Máme zabít 15 démonů a nějakým způsobem jsme se sem vylodili, že jo, aby jsme to tady celkem pojebali. Co to je, Shadowmoon volí, nebo co to tady je, ty vole? Mardum du Shattered Abyss, vole, skvělý. A víš, já teď už jedu, vole, v pohodě. Já můžeme ve vzduchu takhle, jo, to je úplně mazec. Jajsek, takže takhle si nabíráme klasicky ten rage a pak to takhle do něj vyjebem. Pohodička, já tam nemám autoloot, tyhle nastavený, super. Super. Jo, ono to dává damage ještě, jo, ten flrush. Nebo co to je? Moment. 14 000, jo. No tak to jo, potom. To potom ano, vole. Tak ten je můj. Díky. Fuh. To lutování mě fakt mrdá, jako. To mě malinko vadí. Nazdar. Haha. Hohoha. Docela ubírá. Není špatný. A je zabijem nějaký další démoníky. Aspoň. Jo, tohle jsem chtěl taky nějaký na něčem jiném, to jo, tak tady takhle možná. Ahoj. Nejsem si úplně jistý, jestli je to jako už... Jestli je to do prdele jako vyladěný, protože se mi to štípe. Hahaha. Ha. To je nějaký divný, úplně by se mi to sekat nemělo. Když si vzpomenu, jak jeli všechny ostatní věci pěkně. Ve vovku vždycky. Ahoj, ty jsi ževejdnutej, to mi vůbec nevadí, já tě rozjebu stejná, vole, jedna rána, druhá rána, čau a žer, vole, hovna. Kamaráde. Tak. Jasně, my life for the legion, nebo taky Nerzhul. Už jsme slyšeli, jakýhle keci různý, vole. Fakt, jo. Řekl bych, vole. Tady tohle je místo, kde zemřeš. OK. Úplně nevím, no. No jo, to je pěkný tady, hlens, ty vole, když se podíváte, zase ty vesmíru, pe, v prdeli jsme někde, lítají tady nějaký kreténi felbeti, ale jsou pěkný, jsou jezoučký.
Trošku mě vadí, že nemáme mounta zatím. Má možnost mounta nebo jo? To je transmogy, jasný. Chápu. Můžu si ho vytáhnout třeba. Co? Že bych si vytáhnul nějakýho ponižovače. Já tady mám toho lva, co? Bych mohl? Si pište, že můžu. Hezky pěkně. Takže s alianční voletou tady můžu běhat. S aliančním lvem. Cipni, tady máš. Chichichi. Chua, chua, chua. Kolik to mám ještě zabít? Ještě 3? To je doba, ty vole. Co to je? Brut, ty vole. Nechuťák. Drž. Tak. Kamaráde, něco si vyjasníme, vole. Já si myslím, že nepřežiješ, vole, to, abys to vykástil. Takže bych se úplně nesnažil. Tak a ještě jednoho posledního. Wood. Tak. To se úplně hrozně, ty vole, lehce misuje tady to. Já bych potřeboval nějaký počítač toho rage, ty ve, tady dole to nevidím vůbec. Ono se to bude dát podle mě zvětšit potom, ale zatím neřeším. Tak a máme zajít tady. Jo, tady dá tu naší vlajku. Ještě to tam taky psali. Pozabíjet a dát tady vlajku, aby věděli, že teda jako jo, jsme tady, vy zmrdi. Tak. Co víš, že jo? Let's see about activating that gateway. Zapnem to, jo. Dobrá. We are all that stands between. Tak, co nám to tady padá, vole? 680 item levely, no to je pěkný, ty vole. If we don't activate all three gateways and summon in the rest of our forces. I'll cut a hole through the demons and meet you in the volcano. Dobře. I will join you. Let's kill some more demons. Takže zabijeme nějaký démony, zaktivujeme tady tadyhle ty, co to je, komunikátory. Dobrý den. Did I just see one of the gateways activate? Ne, to vůbec. Nic takového se nestalo, brácho. Co mám dělat tady? Jo, tady. Díky. Kamaráde. Kam mám jít? Tady dopředu, vole, nebo kam? Kam jdete vy? Asi dopředu, no, ty vole, ty tady běží někam do prdele. Tak to teda jako vymákli, no. Assault de Maraudum, jo. Tak tady do boku? Asi jo. Jasně. What? Ahoj! To asi úplně zabíjet nemusím, ale tak mrdát. Nazdár. Chcípně by to má kočičko. Jasný. Sedem free, ale to už je zase questu. I-beam, výborně. Tak, co seš ty zač? Takže jdeme se nejdřív podívat tady na první questík. To točím. Tak. Jo. No, máme tady zachránit 5, že jo, našich Demon Hunterů, tady nějakých kamarádů. Mám tady toho mounta teďka už. Kdybych tady použil toho Felsabra, ať tady nemám tyhle toho aliančáckýho. Felsabr je tady, dobrý. Vytáhnu si ho, ať to máte pěkně s novým mountem. Takhle, no jo. Tak, jdeme je zachránit.
Ty běhá, vole, se Skygolem, ty vole. Aha, klíček, klíček, vole, tak pane, ty nemáš nohy, kámo. Ty nemáš vůbec žádný nohy. Co ty jsi za zmrda? Ty vole, Anguish Jailer, vole, je klíčník. Klíčníku, dej klíč, vole. Díky. Neboj, neboj, jsi volná. He, to už nikdy nebudu brát zajatce. Skvělý. Tady hovno, super. Zabít, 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 zničit, vole, 100 energie, ponížit, nazdar. Co to vydržíme hodně, musím říct. To je tím, jak se healujeme, no, zabijeme jednoho a healne to úplně doplná, ty vole, to je takový, dělal takový babysitting těžkej. Tady. Hearthstone, no, to je skvělý. Jo, a počkej, takže já jsem mě spadnul jenom jeden. Jenom jeden klíč a s tím otevřu všechno, jo, a myslím, že budu muset hledat víc klíčů. Asi ne. Dobrozím. Jasně, neboj, všechno bude pomsta, bude tvoje, vole, kámo. Ale, už jsi volnej. Mystic, thank you for your sacrifice. A, to jsem úplně... Jo, aby jsme tady jako otevřeli tu bránu, jo. Jo, no jo, vlastně, ty vole. On se musel obětovat, ty vole, chudinka. Whatever, nevadí. Jo, ještě Nagi nám pomůžou. A jo, teď máme spojence vlastně všude. Illidanovi. Jo. Lord Illidan sends his best wishes for a speedy success. Super. The foothold has been established. To je všechno, jo. Ty jo, Nagi, kdybychom mohli hrát. To je mazec. Vím teda, že je nějaký free server, kde to jde, ale to bude úplně zabagovaný a tohle, ale kdyby to udělali normální klasou, to by byl mazec. Co je tohle za infernála skurvenýho? Tam má nějaký inkvizitor zasranej. Ahoj. Co ty buzno? Ne, že mi o tom zabijete, vole, než přijdu. Tak vážně. Pane infernále. Nás jdeš ničit? Jo, takhle nás jde ničit, aha. No tak to jo, no tak to teda nás krašne, vole, to jsi... Ty jsi debil. Neschopná píča, vole, seš. To jsou ty i-beamy, který bude mít taky. Ej, moje oči, moje oči. Tady jsi vrdel zmrde. Wahaha, dobrý. Good joba. Už tady běhá na kodovi, ty vole. Kráva. Co je tohle? Assault Maroudu, no, to už je hotový, to je v poho. Tak, a teďka tady máme ještě osvobodit tady dva nějaký teploušky. Který tady byly chudinky zraněný, já už mám i-beamu. Jasně. Tak i-beamu tu si dám rád. Jo, tak to si povíme, holka, jestli se to nebude nikdy opakovat, teda jako. Co to bylo? Jsem se zabagnul. Musíme vyzkoušet tu i-beamu. Tak hoši! Úsměv! Jo, nemám rage, ty vole. Tak, úsměv, ty píčo! Wow! Jak schořeli! Ty krávo, tak to je pěkný spell. Co je tohle? Felrush ability nemám, jo. Do prdele, fakt že jo? Já můžu, jak se mi zachce.
Jo, a tady je ten assault, že mám, jasně. Tohle to ještě. Hahaha. A potřebuji tady ponížit ty démony, že jo, aby jsme tady měli ten questík, který je tady jako na lokaci. 82%. To jsem úplně si nevšim. Co, ale já tě umlátím jenom takhle, ty vole, kdybych chtěl. Co, kámo? Hahaha. Hahaha. Lol. Ty jo. Dobrý no, tak pojď, Petíku. Hop. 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 Tak, moment, já si potřebuji nabrat tohle a prostě vás spálím, vole. Čau. 97%, takže ještě pár jich tady dobijem a možná jeden jenom. Hop, hop. Píči, vole, já tam nevyskočím. Dobrý. Tak a to je hotový. Quest je hotovej. A můžeme jít dál odevzdat zbyteček. Tam jsme osvobodili, čůráka očního jsme zabili. Takže já si dám vítězný piškotek. Hom. Hom. A zapiju čajíkem. Tohle je pěkný, jak je to, jak to svítí, je to vidět i skrz lidi. On se dá podle... No jasně, on se dá nakliknout i skrz lidi. To je dobře dělaný. Pš, pš, pš. Takže. Můžeme použít nějakou tu esenci na dokončení rituálu, jasný. Teďka nás naučí používat tohle asi pravděpodobně, abychom se podělali spectral sightem někam, co oni dělají. Aha, nebo takhle. Aha. My Eridar are summoning in more demons to attack them from behind, your highness. Do not let them enter the volcano. The key to the Legion's worlds must not fall into their hands, Belias. I will personally deal with their leader. Dobře. Jseš pěkná, ty vole, taková harpie vošklivá. Dobrá, ty jo. Fuj. Tak, co pak tady máme teda? Dobrý, to máme nějaký gateway aktivátor. Já tam se musí udělat v oběť, tyhle. To se mi úplně nelíbí. Jo, klasický kick, tady koukám. A máme zabít Belajaše, který tvrdí, že se tak nějak jako vypořádá s naším lídrem, což asi my úplně nejsme. Jestli si říká, že jako zabije Illidana, pak tam přijde my a úplně ho spráskáme jak čokla, vole, tak to je jako docela smutný, no, potom. Kdyby to tak náhodou mělo být. Doom Fortress. Dobrý den, hoši, tady je to taky pěkný. Rostou tady nějaký kytičky třeba, nebo tak něco. A super, a co? Já vím, že nemusím, ale prostě zautočím na vás, vy smrdi. Protože proč ne? O, jsi schoř. To je hezky udělaný tady ten spal. A ještě k tomu to jo. To máš kolik, 40 sekund? 45 sekund cooldown, to je úplně ty vole. Furt a dává to damage jako kráva. Chaos damage ještě k tomu, ty vole. Teď máme udělat sacrifice, tak nejdřív se jdeme podívat tady za tím kokotem, vole. Ahoj, ty utečeš, co? Kdo žubu, vole, já se tady o vás postrám, borcí. Fakt jo, hele, povíme si. Koukni, kdo tady zemře? Bzzz. To on docela žije, čurák. Moment, jdu se podívat.
To bych tě tady s tím mohl províst. Co když tě takhle drž hubu. Drž hubu, ty píčo. Má docela životů. A už je tady další hráč, takže dobrý. Pohoda. Pohoda. Cože. A nemám ten interrupt zasranej, ty vole. Potřeboval teďka okikovat. No, už je jich tady nějak hodně. A jde dolů jak nic, jak. Ej, ty vole, jsem malem spadnul z klifu, kurva. Fuj. Fuj, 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 to jsem selek. Haha. Tak dobrý, ten quest je hotový, jdeme to tady vyvolat. Nebo vyvolat, udělat oběť. Obětníka. Jak je to tady? Illyria, tyjo. To je pěkný, jako Illidar, Illyria. Promiň, musím udělat oběť. No, tak obětem sebe nebo jeho, vole? Máš víc životu, já jdu zemřít. Bude zajímavější. I do central legal, you are far more important than mission for mission than me. Jo, tady se můžu rozhodnout. Ale jo, obětuje mě. Tak. Dobrý. Takže se stalo hovno, jenom se projdem. Což úplně nevadí. Dobrý, já jsem si... Aha. Cannot truly die. Instead, your soul will make its way to the twisting nether. There, you will wait until you can find a suitable body to inhabit. To se nebo já si ho tam najdu. While there is still time, and bring me the keystone. Ty vole, si stěžuje, jsem se tady obětoval, kurva vole, mu se to nelíbí, on tady držkuje, vole. Debile. Tak. Jdem na to. Ahoj. Čau, holky. Ah, there you are. Lord Illidan has placed my Shavara at your disposal. A small force has infiltrated the Black Temple, but the Chitauri army is still being repelled. We are to obtain the Sagarite Keystone with all due haste and return to aid in the defense. Yeah. If you will excuse us. Come, my dears, up the volcano to the foothold. Ty jo, šest rukou, ty jo, borky. Hustý. Ty se nezdaj. Tak jo, jedeme. Já stejně divnej mount, co mi úplně nelíbí, abych se přiznal. Kecal bych, kdybych tady proklamoval, jak je úplně skvělej. Mount up. The Legion is not playing around. They've unleashed their devastators. We barely made it through. Most of us anyway. We're under bombardment up here too. Aha. Are you blind? Kill them. Jsou slepí, neboj se nic, ty vole. Koukni, já ani neuhybám, já jenom prostě jedu. Ajajaj, démon! Další démon! Je to tady samý démon, kurva. Jste to tady na mě vymysleli, tyjo. Aspoň, že ty baziliškové jsou tady normální. A úplně no problém, ale hoši. Nikdo mě nezastavil. Oni jsou docela přátelský, tady koukám ty démoni. Já jsem obětoval taky, vole, sebe, tak jako drž hubu. Musíme zautočit první a tvrdě, vole. Dobře.
The servants of Illidan must succeed. Ho. Mně se to upgradenulo, tyjo. Asi pravděpodobně. Tak to je pěkný. A vypadá to teda dost uboze na těch Demon Hunterech, no ty. Se obávám, že ty armory nebudou nic moc. Jo, tady nějaký instant restore. A já, prosím vás. Takže, jdeme se domluvit. Dobrý den, vás chci. I need you to take your Shivas across the gap. Forge corruption, aha. Jasně. Vy, židáci, vole, vás bych vůbec ani nezval, ty vole. So, Doom Fortress, jasný. A už zase mizej, holky. Lol, se tady teleportujou. A Gavi a vaše, vole, tady partička partizánů půjdete z vody. Pravděpodobně. Která tady není, samozřejmě. Jo. Teďka se jdeme dívat tady na nějaký démony. Pravděpodobně. Další. Ježišmarja, jak schořeli, vole. Co jsem to chtěl, ty vole, to je tady takhle. Trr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 r
Tak, kde to tady je? Tyjo, je tady nějaká jeskyně nebo něco takového. Já nic nevidím, tak to bude nahoře asi. Jo, je to nahoře, ono mi to tady dokonce ukazuje, ty vole, jsem blbej. Ahoj. Aha. A já vidím, no. A co s tím? Jo, musím nejdřív mluvit, vole. Jo, takhle, dobrý. Čekaj tady, zmrdi, vole. No. Čekaj, čekaj. Já budu moc hlázet ty warglavy. Oj, oj, oj. Dobře. No, aťka to propálíme a zničíme, že jo. Pojďte do toho, vorci. Go, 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 go. A co pak je to tady? Treasure chesta. Aj, aj, aj. Já se oblouvám. Ty vole, já na to jednou chcípnu. No, nebude to takový záživný, jak jsem si to plánoval, no, bohužel říkám, není mi fakt úplně jako good. A zase si říkám, škoda, abyste čekali, no. Takže. Takže tak. Hoj. Aha. Tady byste schořeli, borci. Díky. Tak. Celá se to ničí, je to dobrý. Ježiš, co je to tady za skurvený portál zase, ty vole. Nech mě bejt, hajzle. Je nás tady hodně. Ej, jsem tady jenom já, proč na mě útočí, ty vole. Retarde. Tak, dobrou noc, vole, hajzle. Co, vyřešeno, jo? Dobrý. Dá se tady skákat. Asi jo, co? Ej, co to bylo? Prstýnek. Hezky pěkně. Za který to je? Illidari ring. Tož ty. Což ty, dobrý. Za tebe to vyměníme. Nechte mě být. Zdroj. Good.
Ují. Tak. A docela rychlý přesun je takhle, musím říct. Nic, hele, asi skočím pro smrkálež. Dostali jsme level, výborně. Legion Devastators, jo, to jsou ty mortáry, co na nás tam střílejí. Tak moment. Tak. Takže. Co tady máme dále? Shouldry. Nový. Ošklivější. Super. Devastátory zase nějaký. Tady vole, co chceš ty? Information. Co od někoho tady vyspovídat třeba, nebo tak? Co to mělo být tady? Ha, jdeme se podívat na ty talentíčky. Ježišmarja, koukám, 100, 102, 104. Hehehe. Takže, co tady máme, ty Filmastery? Fell Rush Damage 50%. 25, jasně. 25 Fury to generuje. Chaos Strike. To je tohle. 50% splash na druhý target. A duration o 50% Eye of the Beam. Na kolik je to vteřin? To tady není vůbec. No to je jedno. Je to na chviličku deal. Tak teďka otázka, jestli chci tím Fall Rushem dávat větší damage, asi budu dávat klívu. Dáme chaos klívu zatím. Si myslím, že asi nejideálnější. Pro začátek. It's you who won't survive, demon witch. Demon bitch. How droll. Even from up here, I can sense your uncertainty. Heh. Tell me, dear, have you considered joining us? It's too far away. We need to get closer. Tak, já si myslím, že já to tady celý pročistím trošku. To je kurva silný spell, stejně ty vole. Máme tady ten questíček, takže počistíme, že? Co by ne? Jak report, vole, to v pohodě, všichni tady umírají. Takže, next. Tady toho zmrda mám teda sejmout, jenom nevím jak. Čím to mám zabít? Čím to mám porazit? Aha, tady. Dobrý. Jo? Jo, takhle. A úplně klidně jako. Jo, to je tamhle. Aha! Ježiš, to je rárko! Dělej, vole! A chci loot! A chci loot! Piči! A mám loot, je to dobrý. Vrističky. Nemáš záč, holka. Back to the battle. War progress. Jo, já to můžu kdekoliv, koukám tu válku tady jakoby přikrmovati. Nicméně 52 to máme hned, hele, to je asi škoda to nějak dávat někde tohle, tady spálím.
Zdár. 70%, hezky pěkně. Takováhle jedna skupina blbá. Co je to tamhle? To je kirárko skurvený, ty vole. Píči, jo, jsem nestih. Neobjeví se tady hned třeba, co? Ahoj. To nevypadá, že by tady byl znova hned borec. Ale najednou tady můžu klikat na něco. To mi to ukazovalo. Jo, aha, ono co to musí použít, jasný. Tak co? A tím ho jako vyvoláme, nebo? Nebo o co jde? Úplně nechápu, o co tady jde s tady těma pičovinama. No to je jedno. Serem na to. Co je to tamhle? Asi nic zajímavého. Tady máme zase válečku. A jo, kamarádi. Nebojte se nic, vole, válka bude. A i zemřete všichni, čau. Co, spokojený? 90. Tak, nazdar. A nechci, vole, nepotřebuju tady zachraňovat. Prej, how can I aid you, little one? Je o hlavu větší, tak machruje, tyjo. Jo, on je tam znova debil. Já se tam podívám, ty vole, protože já si myslím, že by z něj mohl být nějaký pěkný itemík. Modroučkej. Zabijem rárko. Co by ne? A po něm hodím Warglaivu, to jsem taky zapomněl, že už mám. Drž. Dobrou noc. Finger, to si pište, že jo. Jo. Si pište, že je to lepší. To nebyl Soulbound ještě k tomu, jo. Pěkný. Já jsem si chtěl tady dát toho na kvéčko házení zbraně, pokud možno asi. Jo. Tak, jdeme tam odevzat quest a uvolníme tam další. Nebo uvolníme, spíš zničíme tam další ty katapulty. You shall not pass. Dobrý den. Tady vás moc nezbylo. No tak, vole, co mě targetíš, vole. Co to je za buštici, ty vole? Musíme zabít, jo. Kde seš? Imp mother, jo. Lol. To jsem nikdy v životě neviděl, to je matku impů. Ukaž to. Taková tlusťobába. Kde? Má docela ubráno, kámo, tyjo. Úplně nevím, jestli do nich chci jít. Jo, ona má taky docela ubráno. Hehe. Let's wait. Se nám tady oživí. Je docela veliká, ty vole, svině. Co, zničíme jí, ne? Evil Huntress. Nebo Evil Huntress. Pěkný. Stejně jak nás tady, ty vole, strašně moc teďka. Každý to hraje. Dobrý den. Tady máš hop. Cože to chceš, vole? Tady máš interrupt, to nazdar. Fakt jo. Pojď, nevím, no. A on úplně reálně opravdu tu zbraň hodí po ní, tyjo. To je mazec. Že ji nemá chvíli. Hele. Moment. Jo, má, dobrý, tak to se mi zdálo. To se mi jenom zdálo. Ach,
Úplně, nebal bych se toho, že jí dostanete, kamarádi. Aga, pohylujte mě pěkně, děkuji. For the Legion, vole, no. Plně ne, hoši. Proč mi schořely křídla, ty vole? Má jsem nemohl používat. Hop. By se dalo vojebávat stylem snad jako nějak takhle třeba. Ty vole, jsem málem, to se málem nedal, tyhle, to by nebylo dobrý. Je někam zahučet. Takže si myslím, že se to úplně běžně bude stávat. No jo, prosím tě. Tady máš vole, ty vole, 25 krytem jo, hod zbraní. Dar. Děkuji. Zničte to, mé dámy. Hezký. Lol. Tam to hážou. Lol. Dobře. Tak se dostanu na druhou stranu, ty vole. Já to zkusím obejít. Terárko, do piči. Rárovej čurák, nezabíjejte ho, prostě, vole, o mě zpomalý debil. Abych ho možná stihnul ještě. Tak děkuju, vole, děkuju, kreténi zasraný, vole. Spíš asi bych nestihl, ale možná jo. Počkáme, on se nám vyvolá za chviličku, tady to lítá rychle. Co? Objeví se. Žmrdě. Nebo se nějak vyvolával tady, on má takový to kladivo, ne tady. Nebo to je jiný? To je jiný. Jo. A ten tady prostě vyleze. Z díry někde. Stejna spavní. Už tady není. Tak. Teď počkáme. Hele, Hokundu, vole, už je tady. Don't worry, mother's here, vole. Takový charge, vole, taky mám. Brrrš. Ty vole, tam udává. Počkej. Pohodě. Tady máš zbraň, hajzle. Proč mě by zajímalo, proč to jako tankuju já, ty vole. Jo, to jsem úplně nechtěl, dobře. To byl překlik. Meat grinder, vole. Mlejnek na maso, to je dobrý. Tak, zemři, děkuji. A co pak to vypadlo, trinket? To je blbý malý věci. Critical strike jenom, jo. Tak to si myslím, že mám lepší ty trinkety teda. To je blbý trinket. Flying the deadly tip on the sword towards the target. Nevím, no, nechal bych to tak. Co je tohle? Pane Demon Hunter. Cipni. Tak to by mě zajímalo, jestli to k něčemu bylo, nebo je to tady jenom tak jakože, Nebo je to quest, který předbíhám, to je taky klidně možný. Ježišmarja, tady je to zapavoukováno, fuuu, jak tady běhají po těch pavoučinách, čuráci, ošklivý, vypadni. To jsem úplně nechtěl teda. Ahoj, pane pavouk.
Zdar. Tak a buďte k něčemu, borci. Zadávaj si to jako kopnou, nebo co budou dělat s tím. Jo, detonátor, jasný. A stojíte u toho? Ne, dobrý. Jsem selek. Jsem selek, že jsou to sebevražedníci. Takže můžu tady někam odejít třeba, prosím? Spíš asi ne. Dobře. Tak snad to půjde zprava. To je to tady jako divný. Je to tady samá ráre potvora, jo. Vengeful retreat. Na to seru. Dobré, dobré. No, každopádně ono to nebude zas tak úplně na 2 hodiny, se obávám. Tadyhle to, protože tenhle level už asi nepojede tak rychle. Metamorfóza, jo. Ojojojojo. Jo, to máme přečíst tu knížku. Je, cokoliv si zvolíš, bude to dobrý, jako. No, budeš se cítit dobře. OK. V tom případě ano, tak já jdu číst. Jo, teďka si vybírám Havok nebo Vengeance, jasně. Master, jo. Master dává Demon Hunterovi Mon Speed. To si děláte prdel, kdyby jako jel Total Mastery. Tak potom můžete úplně sprintovat. Já dám damagera samozřejmě. Teach the Havok specialization to assemble Demon Hunters. Jak vole? Jo, poslouchej vole, já tě to naučím. What have you given? The demonic energy. I feel deadlier. Nothing is more important. Oh. Jo, tebe taky to musím naučit. Jak daleko můžu skákat? Ho, dobře. A vypadám hůř teďka. Jak dlouho mi to vydrží? Blade Dance, Chaos Strike... Cože? Chaos Strike, Blade Dance, upgraded to Annihilation and Death Sweep. Aha, koukám. A to je teda Chaos Strike a Blade Dance. Blade Dance nemám, že jo? To momentálně nevedu, ještě. To neumím. A tohle má 4 minuty cooldown, jo? No, tak děkuju. Tak to potom ano, teda. To neumím zatím. Co dál? Lord Illidan knows the way. If we do not meet again, the Legion and Annihilation. Tady ještě nějaký další cápek, kterýho jsem to jako nenaučil, jo? Maneret, vole, který seš? Jo, tady! Ty tady sedíš, vole, nechceš se učit, hajzle. Ty píčo. On schořel, vole, bodec. Ty krávo. No, no, už měl problémy předtím a ne každý to zvládne tu moc, no. Bohužel. Good luck to all of you. I will get the rest of us up there. Riderfell Hammer. O, to je ono, dobře. Ahoj, takže jedem. Ble. Já, to ze mě lítají věci, že by se za ně styděli i lidi, kteří se nestydí za věci, teda fuj.
OK, tyjo, ale to je, no nebudu říkat, že je to hezký, no, je to tady prostě celý zdémonovatělí, jako, tak co se dalo čekat, že jo? Taky nejde pořád tyhle unikorni a krásný pláně. Jste dělá Worgen do píči, ty vole. Worgen může být Demon Hunter. Co prosím? To já měl za to, že to může být jenom elf nebo blood elf teda. Hej, my máme zabít. My máme zabít. Jdu na ní. Dár. Co je? Ve stínech kráva, vole. Nevadí. Pavoučci, taky nevadí. Jeden charge je po nich. Fuch. Ani hovno, borci. Dá se mi holka, že ty tady prostě chcípneš. Nechci tě hejtovat, ale jako... 800 tisíc, no jo, ale jak jde dolů. Ty, já nemůžu kopnout ten bite? Lol. A můj pane Sarger, asi, o pane bože, u všech děsů. Krávo. Kde to je? To někde dole, nebo? Kde to mám odevzdávat teďka? Dobrý zvuky, ty vole. Tady úplně ne, tady je balkon. Píči, kam mám jít? Where should I go? Haló? To tady portálem? Ne? Dobře, nevadí. Zpátky, že by? Já se obávám, že tady když skočím, tak je prostě po mně, ty vole. Ještě jsem tam viděl jednu cestu do boku teda. Tady to. Ale to si myslím, že je prostě jenom průchozí. Ty vole, ona znova žije, kunda. Lol. Zaptej znova. Dobrý, tak je to tady průchozí. Zmýlil jsem se. Co to mele, ty vole, když jsem mi před chvíli zabil. Krávu. Mrtvá. Čau. Co to dělaj? Musíme se vrátit do Black Templu, než bude pozdě. Jasný. Jak? Kurva, kde se to tady používá? Kde se tady používá ten váš tady, aha, ty vole, oni na tom stojí, debilové. Jdem. Tak to je pěkný. Co jsi říkal, jak to zasadí do příběhu? Já myslím Maev, nebo jak se jmenovala tadyhle ta kunda, já už si to nepamatuju. Tak to je přesně ono, že jo, akorát když spadnul Illidan, tak my jsme tak se vrátili, tak to je hustý, ty jo. Co mi líbí. Já jako moc neznám ten příběh, tak je to takový, ty jo, pro mě zajímavá zpráva, že to takhle zasadili. Co to dělá Gul'dan? Defend the vault! Lady Maeve,
Maiev. I must do first. Illidari, I've spent my entire life as keeper of the wicked. Thousands of years, my only solace, knowing the world is kept safe from your kind. But I would do anything to save Azeroth. Even if it means releasing you. Will you help us, Demon Hunter? Ne. Samozřejmě, že ne. I nás ta kunda držela 2000 let, tyhle, nebo kolik prostě v zajetí. Ne, nepomůžem. Mm-mm. A srát. Haló? Jo, a kde to jsme, tyhle? Vault of the Wardens. Kde to je, kurva? Azuma Broken Isles. Azuma, jo, Azuna tady, jasně. Aha. Dobrý. We cannot fight our way of the world alone. Two of the fall, I can feel the dobrý. Freedom with haste, their strength will be great too. No, jdeme někoho osvobodit. Tak jedem, vole. A já mám, ne, už. Morglaby. Děláš si prdel. To píči, vole, takže já jsem to nestih. Tak to je dobrý. Tak to jsem netušil teda. To jsem netušil. Že musím opravdu až takhle rychle. Jestli to tady nemů... Hej! Proč tě nemůžu projít? Jo, jasně, takhle z tyhle ty. Já jsem kretén. A tady musím uvolnit tyhle, že jo. To nevím. To netuším, borci. Ale je nás potřeba, prej. Jak se tady hádej, kreténi, zase. Takže, tady máme... Rise the Illidari! Osvoboď 8 Illidari, vole, jasně. A 100 energii zase s Fallen Demonů musím, dobrý. A nebude problém. Se infuznout i horšíma věcma. Takže padej. Cípněte vy, mamrdi. Dobrou noc. Trinket, Critical Strike zase, ty vole. Ale aby tam dali pořádný staty, to ne. Jo, jako mám vážně jak len zabít stovku démonů, jo, dobře. Tak jo. Ahoj. Počítám, že to taky to. Nemám zájem, vole, nějakou CZ guildu. CZ guilda, vole. To jo. A mám guildu, vole, s nima, s těma kamarádama. Možná. Hele, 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 tady mám něco osvobozovat, že by, nebo ničit. Ničit, že? Jo. Není problém. Tak, vyberem to. Tohle to už by mohlo být pomalu hotový. 7. Hotovo. A tady potřebuju... ...i kamarády nějak povolovat, jenom nevím jak, ty vole. Nebo nahoře? Vejš? Jo, jenom specifický nějaký. Tak vylez. Díky. A najednou nemůžu, ty vole, zase. To je retardace. Tak tady další, děkuju.
Tak, jo, on to tady vybírá taky totiž, to bude ono. Hahaha. Warden, vole, chce naši pomoc, no to je pravda. Give up, demon hunter. If you hope to escape the vault, you will have to face me. Taky úplně nechápu, tyve, že prostě ty, ten Warden úplně v pohodě ty Demon Huntery odstraní. Drží je tam ve vězení. A myslí si, že když teda nezvládá von Legi, takže my to budeme zvládat líp, jo. Já chápu, že se jim to hodí, jako, ale to takový přitažený za vlasy v normálním... V normální situaci si myslím, by to úplně nefungovalo teda. Sedmý, poslední je kde? Dole nebo nahoře? Dole spíš, co? Tady bych to mohl zničit, ten portál. Jo. Tady ještě jedna brána. Taky a tohle to. Hop. Díky, mám jich 8 a tohle to zničím. Fajn. Vyřešeno. Oni se snad staví znova ty brány, nebo co? No, to si pište, že jo. Tak na to serem. Uiii. Kde pak jsme, vole? Bych rád taky viděl, kde jsem. Uldan could never access this chamber. Yes, one of my wardens has betrayed me. What do you want? Lord, I too have felt betrayal by my own kind. Hmm. Retreat, výborně. Enter the vault of the betrayer, kill crusher and sledge and their fell power, jasný. A jdem na to. Illidan's storm rage. At last, I meet the great betrayer. So he is the key to Azeroth's downfall. Soon, the body is cold, but his soul is not done fighting. We have work to do before he is ready. Hurry then. The wardens are coming with the Illidari. Ooh, they are desperate. Illidan, now you belong to the Legion. Ty vole, jo, jo. No super, vole. Tak to je paráda. Cordana, you will answer to the High Council for this. Tak ji poznala, doď vypadají všichni stejně. Judge me all you like, sister, but you cannot stop us. You are too late, Warden. This vault will be your tomb. Demon hunters, you have to survive. Find the one named Archmage Khadgar. You can trust him. Illidan is still my charge. Tak to nevím teda. Dobrý. A to je moc hezký. Takže sledge tady sejmem. Sledě. Ty vole, jak to je charge, jo, kokoti. A to není úplně málo borcí. A víš co? Tak tady dáme, vole. Máme tady nějaký upgrade, vole, démoní. Hmm. Z té rozbijou hubu borcí ještě. Stejně, volové, se tam váhá, se tam hádaj. I když jako chápu, jo, jestli jsou 10 000 let ve vězení, tak to je kurva doba, podle mě.
Hotovo. Top Gul'dan, vole, no to se nepovedlo. Ride the Felbet. She hates us almost as much as the Legion. You trust no one and believe in nothing, Altruis. You are a leader with no followers. Super. OK, lidi, hele, já to zastavím, protože jsme na nějaký hodině. Nebude to tak rychlý, jak jsem si myslel, a to je jedně dobře teda. Čili, uděláme to na dva díly. Tadyhle tu základní, nebo ty základní lokace za Demon Hunter. Já doufám, že se vám to líbilo. Ještě jednou sorry opravdu za to, jak tady frkám a smrkám a tohle, ono nám toho nechybí moc, ale už se potřebuju trošku začít kulturnit a tak. Do práce zase. Takže uvidíme se zítra a zatím se mějte parádně a čau vás. Neodejdete, vole. Vy už tady zemřete. Vy tady prostě vychcípáte, vy smrdi. Ha, mrde. Skončila tato. Glej, zdraj. Čurák! Do píči, sorry. Tak bůčku. Zabít bůčka. Dobře. Ty vole, on tady má ještě iluzi, čurák. Já si zruším armletu.